Tak, pohodlně se usaďte. Ať máte páteř zpřímenou, ale zároveň ať je vám to komfortní a pohodlné. Můžete u toho samozřejmě klidně i ležet a najít si jinou pozici, která je vám příjemná. Zavřete si oči. A několikrát se zhluboka nadechněte a vydechněte. Představte si, že dýcháte celým svým tělem, celou svou bytostí, celým svým bytím. Hluboký nádech a hluboký výdech. Tak, nyní se ponořte hluboko do svého nitra, do svého srdce, do svého duchovního srdce, do svého já. A prožijte hluboký pocit štěstí. S každým nádechem a výdechem prodýchejte hluboký pocit štěstí ve svém nitru. Můžete si pomoct nahlas nebo v duchu mantrou štěstí, štěstí, štěstí. A tuto myšlenku a tento pocit rozveďte celým svým tělem, celým svým bytím, celou svou bytostí. Naplňte celé své já pocitem štěstí. Jako kdyby v tuto chvíli neexistovalo nic jiného, žádné vaše starosti a důvody, proč nebýt šťastný. Představte si, že existuje pouze tento přítomný okamžik a nic vám nebrání v tom naplno se ponořit do pocitu a prožitku štěstí. Každým nádechem a s každým výdechem. Štěstí, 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 štěstí. Štěstí, štěstí. Podpořte ten pocit touto mantrou. A opakujte ji tak dlouho, jak budete potřebovat. Tak dlouho, jak se budete chtít v této krásné meditaci na štěstí zdržet, tak dlouho, jak si budete chtít tento pocit vychutnávat. Je to vaše chvíle, vaše přítomnost, vaše meditace, váš prožitek štěstí.
Štěstí, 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 štěstí. Ukončení této meditace nechám na vás. Až skončí toto video, vy můžete dále pokračovat podle své chuti a libosti. Hluboký nádech, hluboký výdech. A rozprostírejte ve svém nitru, ve svém bytí pocit štěstí. Bezpodmínečného štěstí, neomezeného štěstí. Jde vám to snadno a lehce. Krásně cítíte a prožíváte pocit štěstí. A pokud ne, můžete to trénovat, můžete to cvičit. Tak jako člověk může cvičit hru na klavír, může cvičit vnitřní prožitek štěstí a nořit se do něj hlouběji a hlouběji. To je vaše první meditace, ze které může být druhá, třetí. A krásně se naučíte rozvinout ve svém těle a ve svém bytí prožitek a pocit štěstí. Užívejte si to, prožívejte to naplno a přeneste to do všech a přeneste to do svých všedních dnů. Do svých všedních momentů, obyčejných momentů. Kdykoliv budete potřebovat, tak si vzpomenete na tuto meditaci, na tento pocit štěstí a v kterékoliv své životní situaci můžete rozvinout pocit štěstí. Můžete se hluboce nadechnout, vydechnout, sklidnit se, vzpomenout si na pocit štěstí. Ať vám tato meditace slouží. Štěstí.